Hej, pane. Tak mi to přečtí pěkně a já pojedu s rozmyslem. Zase, jo. Dvacet. To je poutám. 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, start! Levá, dopraví 2, utahle 4, do levý 3 tyč, 100, na horizont, vlevo 30, pravá 5 tyč, do levý 5 tyč, dopraví 3, dlouhý tyč, oči, levá 4, dlouhá tyč, 100, dopraví 3, 4 tyč, na horizont vlevo, pak je to přes horizont, 100, pravá 4, dlouhá, dvakrát tyč, do levý 5, 6, oči na horizont a levá 3 přes horizont, do pravý 2 a do levý 2 a 30, pravá 9, tyč za 100, levá za, oči, pravá 3 tyč, 100, levá 3, 50, levá 3, utáhne 5, tyč, 100, pravá 6 tyč, 3 dlouhý, v klidu, ne? Tyč, 50, levá 3 tyč, 100, pravá 4 tyč, oči, do levý 4, 5 tyč, 100, pravá 4, 5 tyč, oči, horizont vlevo a na horizont do pravý 3, 30, levá 4, tyč, tady budou ty díry, oči, pravá 3, 4, tyč, oči, za keř, pravá 2 na horizont středem a další horizont vpravo 100 a pravá 3, pravá 3, 30, do pravý 4, a levá 5 uvnitř, pravá 5 dlouhá, dvakrát tyč, oči, levá 5 tyč, levá 5 tyč, za balík, pravá 5 rozbal, pravá 5, váže levá 5, 80, pravá 3 povolí, do pravý 4 neřeš. A do levý 2 a do pravý 4 tyč neřeš. Horizont vlevo, 50, levá 2, 50, levá 3, 50, levá 3, 50, levá 4, 5, ubemdy, pravá 2 tyč, 80, levá 3, dlouhá, na horizont, 2, 3 dlouhá, na horizont, 50, pravá 4, 50, pravá 4 tyč, a levá 5 za strom, 50, pravá 3 tyč, do levý 2, na horizont, horizont vpravo, jo. 50, levá 2, 50, levá 3, 5, levá 3,
do 5, odboč, 80 levá jedna týč, na horizont, pravá 3 přes, do levý 4, šota, burda, pravá 3, do levý 3 a do pravý 6, 50, 50, levá 4 dlouhá a pravá 3 týč, 80 a pravá 3 týč, oči, pravá 3 týč, do levý 3, 4 uvnitř a do pravý 4, 5 a pravý 3 týč a pravá 3 týč, váže levá 2 a pravá 3 do levý 6 dlouhý a pravá 5 dlouhá 100 100 na levou 3 a na horizont a 100 horizont 30, bacha, levá 5 odboč, levá 5 odboč. Jo, jo, horizont zleva, do levý 3 dlouhý a do pravý 4 tyč, 100, na horizont středem, do pravý 4 dlouhý tyč a 50, levá 3, oči a bude levá 4 a bude pravá 5, odboč. Levá 4 do pravý 5, tyč, odboč. Oči. Levá 5. Oči. Do pravý 5, tyč. 100 na horizont středem. 50. Pravá 5, tyč, oči. Levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá, do pravý 3, 4, oči a do pravý 3, 100, levá 4 přes, na pravou 2 tyč a oči, tam bude tyč, tyč a levá 3, 4, levá 3, 4 a horizont, váže levá 5, dlouhá tyč, oči, levá 3, levá 3, oči, pravá 2 a v klidu, horizont zprava, zprava, ty vole, oči, horizont středem a horizont 150, 150 levá, 6 tyč, odboč. Pravá 2, do levý 2 dlouhý, přes, horizont vlevo, oči, levá 2, do pravý, jo, horizont středem, 100, horizont, 50, pravá 4, tyč, do levý 3, 4, a do pravý 5 úzká, pravá 5 úzká, do levý 4, levá 4, oči na cíl. Jo, jo. Jo, to bylo čtení, viď? Ty byla. Co tomu musím smát, ty jo. Dobrý den. Dobrý den. Sedm. Tak ne. Tak jo, děkujem. Asi tak o pětory jsme se zhoršili. Zhoršil, jo? Mm-hmm. To je divný, ale. Jenom. Jedem.